Někdy přijdete na místo, které vás vrátí o mnoho let zpět. Do dětství, do doby prázdnin u babičky. A to jsou místa, která nenajdete nikde na mapě, protože jsou hluboko v nás. Jsme v Chlumu u Třeboně a já vás vezmu na místo, kde přesně takové vzpomínky ožívají. Prostý klid, pohoda. Prostě místo, kde se čas zastaví. Pokud se vám dům líbil, těším se na prohlídku a udělejte si jistě více času, protože místo a příroda Třeboňska si to 100% zaslouží. Mějte se krásně a ahoj!